Zdravotnická záchranná služba Zlínského kraje má od poloviny listopadu zapůjčenu od Carské univerzity v německém Homburgu mobilní iktovou jednotku. To je speciálně vybavená sanitka, která má na palubě CT přístroj. A díky tomu pacienti, kteří mají podezření na mozkovou mrtvici nebo nějakou jinou diagnózu neurologickou, tak my můžeme k ním přijet a přinést jakoby neurointenzivní jednotku intenzivní péče přímo před jejich dům a můžeme udělat veškeré vyšetření před domem a začít je léčit. Takové sanitky jsou čtyři v Evropě. Jedna teď funguje v Berlíně, jedna funguje v Paříži, jedna v Oslu a jedna teď teda ve Valmezu. Speciálně vyčleněný a proškolený tým testuje sanitku v hornaté oblasti Beskyd na Valašsko-Meziříčsku a v Setínsku. Snímky z CT se odesílají na radiologické pracoviště Krajské nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně. Jehož radiologové je vyhodnocují a konzultují s posádkou v terénu. V případě, že je pacient indikován k podání trombolýzy, je tato podána přímo v terénu a pacient je následně odvezen do iktového centra Zlínské nemocnice. V mobilní iktové jednotce záchranáři zajišťují pacientovi rovněž základní laboratorní vyšetření, mohou provést ultrazvukové vyšetření mozkových tepen a díky toxikologickému panelu lze zjistit i přítomnost návykových látek. V sanitce je vždy řidič, záchranář, radiologický asistent a atestovaný neurolog s praxí v intenzivní péči. Ve 12-hodinových směnách se střídá 8 radiologických asistentů z různých koutů Moravy, 30 řidičů a 20 záchranářů z oblasti Valašského Meziříčí a lékaři z různých nemocnic. Rozhodující u pacienta, který je postižen celou mozkovou příhodou, je co možná nejrychlejší zahájení léčby. Prvních 10 dnů provozu opravdu se potvrdilo a několik lidských životů a kvalit života bylo zachráněno. Že pokud umíme někoho vylečit rychleji, že potom nezatíží ten systém natolik, pokud umíme, řekněme, zvýšit efektivitu samotného řízení a chodu toho pacienta i s dopadem na něho, tak to jsou právě ty výzvy, kterým by tento projekt mohl pomoci. 20. listopadu se ve Valašském Meziříčí uskutečnila k dané problematice online videokonference. Zúčastnili se i všichni světoví odborníci na mobilní iktové jednotky, kteří jako můžou být. Profesor Fassbender nás pozdravil na úvod a řekl nám něco o historii mobilních iktových jednotek. To je člověk, který to tenkrát všechno vymyslel. V diskuzi vystoupili členové mezinárodního zdravotnického týmu, kteří se podílejí na zajištění provozu sanitky na Valašsku. V průběhu konference poděkoval všem, kteří se do projektu zapojili, starosta Robert Stržínek. Zároveň předal cenu starosty města Valašské Meziříčí za rok 2023 již zmíněnému profesoru Klausi Fassbenderovi a britské paramedičce Brittany Wells. Je to zahraniční projekt, který díky partě nadšenců, v jejímž čele stojí pan doktor Radim Ličeník, se dostal teď na měsíc k nám do České republiky jako vůbec poprvé. No a já mám velkou radost z toho, že město Valašské Meziříčí mohlo být partnerem tady tohoto projektu. Hlavním organizátorem realizace projektu na Valašsku je meziříčský rodák doktor Radim Ličeník. Jaká byla jeho cesta k této náročné práci? První výjezd se záchrannou službu ve Valmezu jsem zažil, když mi byly 4 roky, když mě taťka vzal poprvé do sanitky a od té doby jsem tam zůstal. No. Mobilní iktová jednotka bude na Valašsku jezdit do 3. prosince. Výsledky pak budou zapracovány do mezinárodní studie, která popisuje využití mobilní iktové jednotky ve zdravotnictví v České republice.